Jinak, když jsme u toho Apple, já jsem chtěl zmínit, že Apple stále prodává Apple Watch Series 3. To je neskutečně kontroverzní, protože když se podíváte na zkušenosti s Apple Watch Series 3, tak spoustu lidí si jenom stěžuje. Je tam totiž tak malý úložiště, že když chcete nahrát nový update, třeba teďkon Watch OS 8, tak musíte kompletně zazálohovat chytrý hodinky a potom teprve provést update, nebo spíš zazálohovat, potom provést tovární nastavení a pak teprve nainstalovat nový software. Neskutečně špatná uživatelská zkušenost na to, že to prodává Apple, tak něco takového bych nečekal. Zároveň je tam poměrně malá obrazovka. Já jsem chtěl ukázat tenhle srovnávací obrázek ze stránek Apple. Když si tady porovnáte Series 3, Series 6, Series 7, tak vidíte, jak ten displej je o hodně menší. A to je taky důvod, proč bych si nekupoval, protože není to úplně hlavní důvod, ale vývojáři mají obrovský problém optimalizovat pro tenhle malý displej. Těžko se jim vlastně přizpůsobují aplikace, aby tam byly všechny důležitý údaje, když ten displej je takhle malinký. Takže jsem moc nepochopil, že Apple stále říká, že Watch Series 3 budou stále v prodeji. Ona ta cena je poměrně lákavá, když se podíváte třeba na Alzu, tak chytrý hodinky vyjdou na 5500 korun a Apple Watch SE, tak jsou nejlevnější od nějakých, tuším, 8000 korun. Takže ten rozdíl tam docela je. Pokud chcete opravdu nejlevnější chytrý hodinky od Apple, tak by mohly být lákavý, ale fakt pozor na to. Musíte to vždycky vyrezetovat a to je neskutečně nekomfortní. Taky možná stojí za zmínku, že tam samozřejmě nejsou takový ty funkce, nejsou tam senzory, který máte u novějších chytrých hodinek, není tam samozřejmě Always On, takže určitě bude lepší si připlatit aspoň za ty SEčka, kde je novější čip, větší úložiště a tak dále, a případně potom za ještě novější chytrý hodinky, nebo ideálně za Watch Series 7, který mají potom Always On display, ale ta cena už tam je samozřejmě vysoká.